Ahoj, já vás vítám na našem dnešním streamu. Hostem bude autorka takových historických románů, řekněme, Kristýna Frejová, kterou já si zahrám a Facebook mají dneska nějaký výpadky. Tak věřím tomu, že nás... Dobrý večer. Já jsem teď měla asi jako skoro dvouhodinový infarkt, protože nefungovalo nic, já jsem vám to poslala e-mail. Já jsem to sledovala. Ale já jsem vám posílala kvůli tomu i e-mail, že to, když se to jako nepovede jim nějak vyřešit, takže to jako můžem přesunout, ale jsem ráda, že to klaplo. Bylo to stresující, já jsem se mezi tím stihla umýt hlavu, takže se omlouvám za ne úplně jako repre host, protože už jsem s tím úplně moc nepočítala. Nicméně... Nicméně všechny přítomné vítám, doufám, že lidi zjistí, že už to funguje a přijdou. A případně pokud nás někdo sleduje se záznamu, tak tu dneska vítám Kristýnu Frejovou, autorky nejnovější její knížky Syn draka. Já se ještě podám ty další, protože já tu mám z knihovny i Galilejce a Lucifera a Markétku, který jsem si tam půjčila s tím, že až dočtu tohle, tak se podívám i na ty ostatní dvě knížky, protože tohle se mi skvěle četlo a hrozně mě to bavilo, takže jsem zvědavá na to, co přinesou ty další dva příběhy a vlastně bych je i dneska chtěla ráda nějak nakousnout. Děkuji, že jste přijala moje pozvání a protože počítám trošku s tím, že tu budou třeba lidi, kteří vaše knížky neznají, je to pro ně třeba nějaké první setkání, tak bych vám ráda teď dala trošku prostor se představit svoji tvorbu a tak, a pak se budeme dát. Jasně. Takže vlastně Galilejec byl první, už je to asi 7 let. Ano. Se schválně podívám. Si to tam někde najdu. 2017. No. Vlastně vydali jsme i vlastně vydala i druhý vydání, takže někde běhá i jiná obálka. Mm. A Galilejec vlastně, já už jsem ani nepočítala s tím, že bych, pokračovala ve psaní, protože po škole tak byla to taková frustrace, jako vlastně nám tam celou dobu říkali, že na nás nikdo nečeká a že nám to stejně nikdo nevydá a tak. Takže jsem, ne, že bych to vzdala, ale prostě nějak nemyslela jsem si, že bych se k tomu jako vysloveně vrátila. A už no, tak člověka trošku demotivuje takovýhle řeči. Vůbec, že bych napsala román. Pravda je, že s tím rukopisem jsem běhala asi rok, než přišel nakladatel, který byl ochotný mi ho vydat. Takže je to vlastně... To, co píšu, je takový těžko zařaditelný. Myslím, až na ten poslední román, ten, to je podle mě čistá historická fantazie. Ale s těma prvníma čtyřma, ona je to vlastně taková tetralogie. Je tam hodně... Jsou to všechno dobrodružní romány, odehrává se to, že o minulosti, takže jsou i historický, ale... Ten hlavní důraz je tam kladený, řekněme, na... někdo tomu říká duchovní, já to moc nemám ráda, protože mě to zase jako řadí do nějaký škatulky, kterou úplně nemusím. Esoteriku já ji tam dost popírám. Já bych řekla, že je to vlastně absurdní, když mě tak někdo představuje, protože já tam vlastně popírám všechny exoterické v uvozovkách pravdy. Ale přesto jsem tam tak nějak těma čtyřma románama nechtěně uvízla. A
Je to všechno o tom, o mém vnímání světa. Vlastně kladu si tam otázky naší existence, toho, proč nám už od začátku říkají, že něco musíme, a jestli je to pravda, jestli je dokonce i pravda to, že musíme zemřít, protože že o nesmrtelní hrabě, což druhý román je vlastně o cestě k nesmrtelnosti. Možná dál by se říct, že to až možná bych si dovolila tady jak si říct, že je to, že tam vlastně až návod třeba pro někoho, jak té nesmrtelnosti dosáhnout. No a ten Galilejec, to je prostě, řekněme, parafráze na Ježíšův příběh. Takže viditelně jsem se inspirovala evangeliem a tak dále, ale zase je to všechno úplně prostě jinak. Vlastně i Lucifer a Markétku jste ukazovala. Vlastně celá ta moje, řekněme, filozofie, ten můj pohled na svět, vlastně je to strašně, řekla bych, že je to dost rozsáhlý a že postupně jsem, řekněme, přijímala další a další nové informace. Teď se vlastně ten můj vesmír, na začátku jsem vůbec netušila, kam až se to může rozvinout. Takže ještě v Galilejci je můj pohled, řekněme, na ďábla nebo na Lucifera úplně jiný, než nakonec jsem napsala Lucifera a Markétku. Vůbec by mě to nenapadlo, že bych mohla z Lucifera udělat hrdinu. A to doslova. A tak zase na druhou stranu, pokud to jako funguje v rámci toho příběhu, tak je to asi jedině dobře. Ne, určitě. Určitě jo. Je pravda, jak jste zmiňovala, že je to zařazovaný tak trošku jako ezotericky, tak mě to říkala i kolegyně v práci a vlastně mě od těch knížek jako strašně odrazovala. Říkala, to není jako vůbec nic, jako co bych já ocenila, co bych chtěla číst a tak. Ale je dobře, že vy sama to jakoby vyvracíte, protože takhle to může třeba z těch anotací nebo z něčeho, z nějakých dalších reakcí působit i na ty čtenáře, kterým by se to mohlo zákonitě třeba líbit a připravit se tak z mýho pohledu o skvělý příběh, protože tohle jsem si brala zprávě tak jakože ke čtení fakt ze zvědavosti, řekněme, protože jako ráda Drákulu, celý to téma, celá ta historická jakoby doba mě vždycky hrozně zajímala. A říkala jsem si, jak je to jako super a jsem ráda, že jsem se jako nenechala odradit vlastně. Takže je dobře, že jsme se tady jako potkali, že můžeme jako vyvrátit ty mýty možná, nebo nějaký stigmata o těch knížkách, které na nich tak jako leží a vlastně trošku zbytečně, nebo tak jako nežádaně. Přesně tak, neprávem, no. Tak, ano, neprávem je ten správný výraz, který jsem hledala. Pořád moc krát tam může být slovo Bůh a tak, i když to moje pojetí Boha je vlastně taky úplně, úplně odlišný. Ale chápu, že to na někoho působí. No. Pak je jako škoda, když ten autor už se nějak jako zařadí někam a už v tom šupletě trošičku zůstane, no. To je taky za mě velká jako chyba, který... Protože já jsem vlastně byla ráda, že jsem si toho Drákulu mohla napsat. Protože i když si za těma předchozíma románama stojím a bez nich bych prostě... A já si vlastně ta touha sdělit to, co chci, mě znovu přivedla k tomu, že bych měla psát. Takže takový byl vlastně, takhle jsem teď správně vyjádřila tu svoji motivaci a ten pohon k tomu psaní. Ano, všechny ty knížky jsou vždycky vlastně postaveny na nějakým historickém období, na nějakých jako jasně daných historických událostech, který člověk asi těžko změní, jako to si myslím, že moc nejde, i kdyby stokrát chtěl, pokud s tím nechce nějak vyloženě fabulovat.
jak a zároveň ty doby vlastně přijdou dost pestrý a přináší jako velkou škálu toho, co si z toho čtenář jako může vybrat. Ale jak vy si to vybíráte, vlastně mě zajímá, jak to, jak k tomu dojde, že si řeknete, jo, tak teď napíšu tenhle příběh o tomhle a bude to zrovna třeba Drákula nebo cokoliv jiného. Ono, jako ty, stejně tak jako ty postavy, tak říkají, chodí sami. Je to jako, když stojí ve frontě za dveřma a teď se jako hlásí, že teď jsou na řadě jako oni. No, jako... Trošku strašidelný, že mi jako stojí za dveří Drákula a křičí, teď já, teď já. Vážně, prostě já asi, jakým asi opravdu jako žiju možná víc, než, ale dá se to skloubit i s praktickým životem. To, že vlastně mi ty postavy v té hlavě pořád něco vytvářejí a ten příběh vyprávějí, někdy mám pocit, že ho vyprávějí sami a já to vlastně jenom zaznamenávám. Kolikrát ani nevím, jak to bude pokračovat a říkám si, Ježišmarja, no. A teď nevím, teď jsem v cích a najednou to prostě přijde. A to Drákulu mě psala asi 3 roky. Technicky vzal to rok, ale pak jsem to odložila. Protože mě to... Stalo mě to táhnout, to měla jsem zas nějaký, ale tak to zná každý, kdo něco takhle tvoří, že ho to třeba pustí a začne si myslet na něco jiného. A pak se k tomu napadne zase vrátí, když dozraje ten správný čas. Takže jako nemáme si to z toho, takže jako Kristýna Friová jde po ulici a ho křikuje někoho, že teď nemluv. Musí to někam zapsat. Takže jako nějaký bločky, sešitky, poznámkový bloky fungují. To, co píšu teďka, tak mám všude tady zrovna na to koukám lístečky a sešitky a různé papíry volně, což je největší nebezpečí samozřejmě. Že pak se v tom nevyznám. A tak, a snažím se v tom mít nějaký systém, no. Tak je to takový tvůrčí chaos, možná trošku. Pardon? Jo, já jsem taky teď neslyšela, říkala jsem, že je to takový jako tvůrčí chaos, ve kterém se asi má vyznat jen ten člověk, který mu to patří. Přesně tak. A někdy se to tak změní, jako třeba v tom Drákulovi, že vlastně, jak jsem napsala polovinu, pak nic, a pak jsem začala psát druhou, a vlastně některé ty postavy se tak změnily, že jsem potom musela vzít tu první a předělat ji. Takže... Ale tak to je asi taky normální, no. Jako určitě se stává, ale zase to asi nemůže být pro autora vyloženě vždycky komfort, když jako musí přepsat fakt scény, zároveň na tu postavu, která se chová, nějak reagují ty ostatní, to mi přijde už pak dost komplikovaný. No, je to tak, no. Je to tak. Vy jste říkala, že teda Syn draka je historická fantazie, řekněme. Nebo dejme tomu. Dejme tomu, no. K čemu ale, jako, když si vezmu, že zase na druhou stranu, je fakt, že tyhle ty dvě jsem nečetla, ale z těch anotací na mě zase působí víc historicky. Mám za to, že tohle máme v práci určitě zařazený jako historický, tohle určitě. K čemu jako vy při tom psaní nebo třeba i při čtení jako inklinujete víc? Co je tak jako pro vás z toho, z těchto těch dvou věcí to zajímavější možná, řekněme? Jako těžko říct, já myslím, že obojí asi tak na stejno a ve výsledku se to propojí, no. Takže ta vzájemná nějaká symbioza těch dvou žánrů, témat je ideální. Ale i právě v tom, že i ta historie, že jo, prostě nikdo z nás u toho nebyl, nebo si to aspoň nepamatujeme. Takže se nám to nějak předkládají
ale mohlo by to být i jinak, že jo? Takže je to trošku hra. Tak, přesně tak. Přesně tak, no. Mě vlastně napadá i v návaznosti na to, co jste před chvilkou říkala, že si to jako přesně nikdo z nás to nezažil, dá se s tím vlastně dobře hrát. Ale myslím si, že i přesto se člověk jako nějaký reálí a nějaký funkčnosti té historické doby musí držet. A přijde mi, že napsat věrný historický román, byť teda s nějakou jako fikcí, musí být dost náročný na to, abych já jako čtenář tomu věřila. Takže si myslím, že to chce i tak spoustu jako rešerší. To určitě jo. Jako těch historických prostě jako že jo, letopočtu postav se držím, ale hraju si s tím. Protože vždycky, pokud vysloveně někdo nenapíše historickou práci nebo čistě, ale i když někdo píše historický román, čistě vždycky je to tvorba nějakého fikčního světa. Vždycky to tak je, i když se to odehrává v současnosti a nic nenasvědčuje tomu, že by se to mělo nějak odklánět od naší reality, vždycky je to vlastně jiná, odlišná realita, protože už je to ten fikční svět. Takže ta hranice je hrozně tenká. A problémy, protože já inklinuju vlastně, když to tak možná nemusí vypadat, tak k těm reálím. A někdy jich tam mám třeba jako až moc. A když to pak někdo čte, tak si stěžuje, že už je to trochu jak učebnice dějepisu. A jestli bych s tím nechtěla něco jako udělat. Že se mi taky stalo. Nebo vlastně i takový ten problém, jakože člověk něco píše, rozumí tomu, co se tam odehrává, nebo z hlediska třeba, co třeba bude odehrávat v Izraeli, tak tam nějakým způsobem operuji s nějakýma pojmama a tak dále, ale třeba ten čtenář to nezná a už by s tím mohl mít problém a pak je ta otázka té hranice mezi tím, jak vystavit ty kulisy, aniž by se v tom ten čtenář vlastně ztratil. Zase je pravda, že pořád jsou to... Nejenom, aby to prostě bylo... vždycky je toho na prvním místě příběh, ale ten potřebuje mít ty kulisy prostě. A jak to vlastně ideálně skloubit, aby ten příběh zůstal na prvním místě, ale aby tam zároveň byly ty věci, které tam mají být, tak. Zase je pravda, že pořád je to o tom, že čteme román, je to beletrie, takže je to o něčem jiném, než když si budu chtít přečíst prostě historickou knížku, kde ty pravidla už jsou jiný. Přesně tak. Že musím do toho pojít s tím, že je to prostě beletrie, která... Prosím? Právě jako dobrá, ani jako dokument, ale ani jako ten historický zdroj. Ale ideálně samozřejmě by to mělo maximálně odpovídat, ale nemělo by to jít na úkor toho příběhu. Tak bych to řekla. Jo, to je asi vyjádření správně té mý myšlenky a myslím si, že se to tady jako fakt dařilo, mě hrozně bavily ty postavy a přesně jako jasně můžeme se dohadovat o tom, jestli teda Drákula stal z mrtvých nebo ne. Oni tomu sami vlastně na začátku taky moc nevěří a přijde jim to divný a říkají si, proč by to vlastně dělal, jako jak a tak. Což mi přišlo fajn, že okamžitě nepřistoupili na to, že jo, ano, je to možný. To mi na tom bylo vlastně hrozně sympatický. O to víc jsou pak jako šokovaný vlastně tím, že tyjo, fakt jako jo. A asi je to problém. Taky jako tohle nepotřebujem. Vlastně to není to, co chcem. To mi na tom přišlo vlastně jako hrozně fajn a zábavný na jednu stranu. Ty postavy jsou ale teda fiktivní vlastně, se kterými my cestujeme od začátku. Já se na to ptám vlastně docela ráda, jestli ty postavy, byť jsou historický, mají třeba trošku nějaký
před obrazy v někom, koho třeba znáte, nebo jestli jsou vymyšlení. Protože od někaď se museli vzít, myslím si. Jako vysloveně před obraz asi ne. Možná jsou to spíš takový obecný povahový rysy nebo tak, ale že bych vysloveně se někým inspirovala, tak to asi ne. To asi ne. Ale kdo by mohl nesouhlasit, že jo? Když se třeba postavák ví něco třeba o Ludvíkovi 13. nebo tak, tak má na ní třeba někdo nějaký názor, že jo? Někdo, že byl příšerný a že když já ho vykresu, že by to byl vlastně sympatiák, že jo, v Nesmrtelném hraběti, tak s tím někdo nemusí souhlasit samozřejmě. Už je to nějaký můj pohled. Ten je tak vlastně s tím Mehmedem. To bylo právě tak, že on byl od začátku záporná postava a pak se mi tak nějak jaksi skladnil. Ono je fakt, že jakoby stejně jako v životě nejsou lidi černobílí a nejsou jenom jako dobrý a jenom špatný, tak by to mělo fungovat i v těch knížkách, myslím si. No, určitě. Určitě. Že o to víc je to pak jako uvěřitelnější, realističtější, ty postavy jsou jako plastičtější a nejsou jako jednotvární. Takže vlastně je to v pořádku, myslím si, tenhle ten přístup. Jo, já taky si myslím. Určitě. Já jsem i koukala, že Syndraka vyšel teďkonc na audio. Není to tak dávno, je to tak týden, vajvočko. Já jsem si to sice dozvěděla předevčírem, ale... Jo, tak mi zase jak chodí ty novinky do e-mailu a tak jsem tam dělala zmáklý nějak asi dřív. A jestli si správně jako pamatuju, tak tohle je jako audio. Taky, je to... no, obří. Nebo od Jak došlo k tomu, že se ty, jako Syna draka v současné době, tomu asi rozumím. Proč? Protože už je to, řeknu, jistý trend, zvlášť Igar si podle mě jako zakládá celkem na tom, aby ty knížky jako audio byly. Ale jak došlo k tomu, že i tato knížka se dočkala té audio verze? Jak to bylo? No to bylo tak, že samozřejmě velký nakladatelství vydají knihu a pak už víceméně nic. A takže to už vlastně jsou 2 roky, co Lucifer vyšel jako kniha, nebo roka, dva a půl roku. A tak jsem tak jako měla pocit, nikdo se mnou nekomunikoval. Ale práva ještě měli a tak jsme si s mámou říkali, že by bylo fajn vydat audio. Nebo teda ona hlavně chtěla vydat audio. Tak jsme jim napsali, jestli nám ty práva nějak nepřenechají, nebo jestli to audio můžeme prostě nějak natočit sami, když to bylo svým způsobem trochu, to byl šílený nápad. Protože není to úplně jednoduchý sehnat někoho, kdo to načte studio a bylo by to asi jako fakt velký a drahý projekt. No a napsala redaktorka, že o tom mluvila s šéfredaktorem, no a jako, že to udělají klidně oni a jestli ještě nemám rukopis nějaký k tomu. Takže prostě najednou přišli s tím, že vydají audio, nebo natočí audio a ještě, že chtějí další rukopis. No tak jsem řekla, tak rukopis mám půlku, no tak samozřejmě, že jo, nebudu dělat ofuky, dopíšu ho s radostí. A takhle to vlastně bylo, no. Takže jak se říká, jiná huba v tomto případě. Doslova. Takže vlastně nebyť to, že jste se připomněla s touhle knížkou a s eventuálním audiem, tak nechci říct, že Syndraka by asi jen tak světlo světa nespatřil, ale ta cesta mohla být vlastně delší. Určitě, jo, no. A vlastně řekl, že bude i to druhý audio, takže byť je to teda vlastně jenom ke stažení, oni už teď nějak nechtějí vydávat CDčka nebo tak a v rámci šetření.
A on stejně, jak jsem zjistila teďka během toho půl roku, už skoro nikdo nemá přehrávač na CDčka, takže ono to vlastně jako asi jedno. No. Máme třeba doma tři a já mám i notebook ještě pořád s tou mechanikou CDčkovou a dost si na tom doma jako zakládáme. Dobře, jako my taky doma máme, ale že třeba v autech nebo tak, že jo, třeba už v autě už to prostě jako nemáme, no a nikdo se neptá, že jo, jako máte doma CDčka. Máte jako blbý, no. Což máte doma CDčka, ale máte si někde přehrát? Je fakt, že dneska v práci se mě pan ptal, jestli mám italštinu na kazetě, že je to pro ně ještě jako pohodlnější. Jo, tak to už ne, no. Kazetu už ne, byl mi nějak jako dost zděšený a trochu zklamaný, tak mi ho bylo jako to, že mu nevyhovím. To už je hodně překonaný médium. No. To je pravda. Tady vlastně jako teď, jak jste o tom mluvila, tak tady fakt platí to, že každý svýho štěstí mi tak jako přijde. To mi fakt přijde příznačný pro ten efekt, který to mělo. Určitě jo. A to já jsem ještě než jsem k té Euromédii vlastně přišla, tak jsem byla ve Fortuně. A to teda tohle taky jak si platí, protože už tak nějak jsme měli domluvený rukopis, no a pak přišla moje bývalá nakladatelka a řekla, že o mě mluvila v Euromédii a že by teda jako byly rádi, kdybych měla pro ně nějaký rukopis. No, bylo to trochu hloupý, ale asi teda jako si bylo by to blbý to nevyužít. No. I když je to u všech stejný, no, nakonec. Já jsem se na to chtěla i zeptat, jakože jak došlo vlastně k tomu přesunu z Fortuny k Euromedii a k Ikaru potažmo. Na co jste mi jako teď v tuhle chvíli odpověděla, ale vlastně se mi tam trošku nabízí ta myšlenka, jestli, protože máte zkušenosti se dvěma různěma nakladatelstvíma a myslím si, že každý má trošku jiný přístup, jak k tomu autorovi, tak k tomu vydání, k propagaci té knížky. Jak jste to vnímala vlastně vy jako autorka, ten přístup tady těch dvou vlastně konkurentů? No tak Fortuně budu navždy vděčná, že mi vůbec, že mi dali tu první příležitost, přesně tak. A vlastně druhou, protože Nesmrtelný hrabě vyšel taky tam. A tak prostě pro Euromédii, tak říkajíc, není nic problém, že jo, ani v rámci tedy, jak jsme mluvili o tom audiu. Obálku vyrobí se celý člověk, on ukážu, až když je hotová, ale v obou dvou případech jsem vždycky byla spokojená. Takže ono, když pak má člověk na výběr byl obálek a vyber si tu nejmíň blbou, tak to taky je úplně ideální. Takže to vlastně takhle ani jako nevadí, že se to udělá jak ti. Samozřejmě zeptáš se, jako co bych si tam asi aspoň trochu představovala a to jo. A to s tím, ta práce s tím rukopisem, vlastně já to odevzdám a oni mi to pošlou, až už když je to v sazbě. Protože možná i trochu, už ten autor do toho jako moc nehrabal. Když je to v té sazbě, tak už samozřejmě jenom takový ty nejhorší, nebo ne nejhorší, takový ty nejvíc do očí bíjící věci, které opravdu, když tam vidím, tak tam prostě udělám tu poznámku, že tohle je fakt jako chyba, že bych to chtěla opravit. Ale samozřejmě, že ještě člověk dostane rukopis normálně zpátky, že se to má celý znova přečíst v režimu oprav Evordu, že jo, tak už si tam jako může těch věcí opravit víc a tak. Ale dá se to, i když je to už v té sazbě. Taky jsem na to nejdřív koukala, zhrozila jsem se, že bych si to ráda asi ještě tak zpětka přečetla. Ale zase, tak je to tak. A ten jeden moment od člověk musí odevzdat a věřit, že to prostě je takový, jaký to má být. No.
Je to jako hodně o důvěře, se kterou jako člověk přichází do toho, pardon, ze kterým jako přichází s tím rukopisem, protože úplně si nejsem jistá, jestli třeba já u sebe bych s tímhle byla jako v pohodě, že mi to přijde takový. Já nic dělat jako. No prostě jako tady to je a to takový jako buď a nebo, ale buď do toho. Budeš kafrat a nebudeš pít nic a nebo to. Přesně tak. No, ale ono to tak prostě od začátku až do konce je. No. A když jsem si to zkoušela vydat tu jednu přes ten hit, tak nebylo to vůbec jednoduchý. Sice teda jako ta výroba té knihy, tak to samozřejmě jsem měla lidi, kteří to udělali jako v pořádku, normální nakladatelství. Ale nebylo to jednoduchý na to nazbírat a potom ta propagace, než s tím už odpovídám i na další část otázky, s tou propagací není to žádná hitparáda, člověk si to stejně nakonec musí dělat sám, ale je to tam vystavený. Prostě v tom knihkupectví, zvlášť teda v tom Luxoru, je to tam vystavený. Což já si nikde nevystavím, když se to doma vydám. Akorát, že to musí mít někde uskladněný a to je asi tak všechno. Takže nakonec jsem stejně část toho nákladu dala do kosmasu. V rámci toho projektu už se něco předprodalo, ale prostě s tím nakladatelstvím, jako pro mě osobně za těch 7 let vždycky nakonec musím říct, že je to nejlepší. No. I když samozřejmě představy jsou různý. Představovala bych si, že ta propagace a ta podpora, že by mohla být lepší. A že dokud se člověk nedostane, řekněme, do nějaké té skupiny těch autorů, ke kterému se přistupuje jinak, tak s tímhle tím prostě musí počítat s tím, že si tu propagaci nakonec bude dělat sám. No. Takže to samozřejmě měli trochu na škole pravdu, když to jako vezmu zpětně, ale předčasné přistřižení křídel není úplně žádoucí. Tomu docela rozumím, že jako odradit člověka, když to studuje, je do toho nadšený, zapálený. Jakože myslím si, že každý, kdo studuje takovýhle obor, tak sní o tom, že bude velký jako spisovatel, literát, typu, nevím, Monštejnový třeba, když vezmu nějakou současnou nebo tak. A takhle ho jako zrazovat na začátku není asi úplně nejšťastnější, zvlášť na té škole si myslím, kde by ho měli naopak jako podpořit maximálně a nějak rozvinout ten talent, který v tom člověku musí být, což je jeden z těch předpokladů. Že?
No, určitě. No, další věc byla ta, že nás tam, že učili samozřejmě spisovatele, no, tak jo. No ne, tak právě tím spíš mi přijde, že oni už to přece za sebou měli, věděli, jaký je to trápení vydat knížku, že je s tím spousta starostí, že je to prostě občas voser. A tím spíš jako bych asi měla tendenci jako ne to vyloženě těm druhým lidem usnadnit, ale nějakým způsobem jim předat tu zkušenost, kterou už přece mám. Proto na té škole podle mě mají jako učit. Nebo no, od toho tam lidi jsou. Tak ty, myslím si, že už neexistuje, no, tak ale jako ono je i těžký, i to tvůrčí psaní. Jako je těžký vlastně předávat něco, co na jednu stranu se tváří jako technická věc, ale vlastně to jen třeba 50%, ale ten zbytek je už na každém. Na jeho pojetí, na jeho fantazii a myslím si, že mnohem důležitý je asi hodně číst. Jo. Minimálně člověk jako nazbírá nějaký jako zkušenosti, naučí se jako s tím jazykem nějak pracovat, nějak si s ním hrát, nějak si ho nacítit možná trošku. Určitě. A když jsme u té školy vlastně, tak jako zatím jsme jako mám pocit, říkali, že vás to spíš odradilo, ale pro to budoucí psaní můžete jako reálně skutečně člověku něco jako přinést, nebo jako určitě to tak je, nebo věřím, nebo chci věřit tomu, že to tak je. Ale protože teď jako za chvíli bude léto, lidi budou maturovat, třeba se budou hlásit na nějaký jako vysoký školy. Doporučilo byste vlastně studovat takovouhle věc, jako je... Já použít slovo spisovatelství, ale ono to tak úplně není, teď si nejsem jistá, jak ten obor se přesně jmenoval. Ten obor se jmenoval tvůrčí psaní a publicistika, ale vlastně byla to humanitní škola, takže my jsme tam měli ve své podstatě všechno, včetně historie, literatury, která zasahovala do všeho, i do angličtiny, do němčiny. Jako určitě, což je další věc, je pro to psaní důležitý právě ten humanitní základ. Že je třeba, aby měl člověk ten maximální rozhled, který by měl zasahovat ne do všeho. Měl by mít prostě představu jak o té historii, tak i o té filozofii. A vždycky jsem to zužitkovala všechno. Všechny ty školy, ta kulturologie, že jo, a střední školu jsem měla taky humanitní. Tak i když někdy, když mi bylo nejhůř, tak jsem se říká, proč mě neposlali studovat něco praktického, měli říct. A měla by si dělat něco normálního, něco zase zužitku, já neměla mi to dovolit všechno. Ale jako zužitkovala jsem to pro tu svoji tvorbu všechno maximálně určitě, jo. Já na to myslím, že přesně jako ty knížky jsou z toho ten největší, jako satisfakce těch studentských let možná, nebo takový jako uspokojení té práce, která byla už na té škole. Jo, to určitě, včetně toho, že nás moc nemotivovali, tak, ale myslím si, že jsem asi jediná třeba z ročníku, kdo takhle vlastně něco vydal nebo v tom pokračoval, takže. Ježíš, tak vlastně vzpomínám, tak ale i přesto, že jsem měla samozřejmě do spolužáků, tak ale ve výsledku jsem potom úplně netoužili. A já jsem vlastně měla studovat magistra, takže já jsem tam byla nejstarší z nich skoro. Že oni začínali vlastně po střední škole normálně na vejšku a já už jsem vlastně 3 roky měla po střední škole. Takže já jsem vlastně začínala od začátku toho bakaláře. Což bylo
dobře, protože ten magistr je prostě vždycky takový, jako že člověk začne od prostředka. A spousta těch informací mu chybí, už je to taková nástavba, takže to určitě bylo správné rozhodnutí začít zase vlastně od začátku. Mm-hmm. Takže pak z toho oboru vlastně vzejdou spíš i třeba jakože novináři, historici, kulturologové, jestli jsem to teď vyslovila celý správně. Jo, jo. Aby se toho nevzešel kulturista, protože to tam trošku jako člověkově vítá, vlastně to s tím nemá vůbec nic moc co dělat. Jo, že, protože já myslím, že kulturologie už, oni to pak zrušili velmi záhy, takže už se to už dneska možná ani studovat, já myslím. Pochybuji, že to obnovili, protože to taky nějak sešpitali, takže pochybuji, že by to obnovili, no. Nebo to jako zabalili do něčeho trošku jiného. To si myslím, že je taky varianta. Možná, takže nám se to třeba stalo jako s mým oborem, co jsem studovala na střední, kde já jsem na studovnictví a informační vědy nebo tak něco. A ve finále z toho jako udělali po asi 3 letech informační studia, což tam jako to knihovnictví úplně zaniklo, byť to v tom oboru jako studovalo se stále, ale pak když to někde jako člověk předkládá, tak už v tom vidějí všichni jako nějakou informatiku a takovýhle věci a vlastně o tom to taky jako nebylo, takže je možný, že se stalo něco podobného, protože je to asi trend. No. No, my jsme říkali, že tohle byla vlastně první, nebyla první, kecám. Byla první a vyšla teda u Fortuny. Jste ale zároveň zmínila to, že jste nějakou knížku vydávala přes Jidhit. Tak jaká pak vlastně ale byla cesta k tomu nakladatelství jako takovému, protože spousta autorů třeba zmiňuje to, že to trvalo dlouho, že se jim třeba nedostávalo vůbec nějaký zpětný vazby, nebo že nebyla úplně třeba kladná, dejme tomu, čemuž jako rozumím, protože ne vždycky se to třeba hodí do toho edičáku nebo do toho konceptu. Někdo zas měl jako štěstí na poprvý, což mi přijde úplně úžasný, když se to takhle povede. Pak byl vlastně od Fortuny přesun k Euromedii, která to celý možná trošičku usnadnila, to vydávání, nebo tak jako zpřístupnila. Ale jaký vlastně mě zajímají ty první kroky? Když už jsme jako vylezli z té školy, teď trošičku, tak jak se to pak vyvíjela ta tvorba, nebo ta cesta k tvorbě? Jako k tomu nakladatelství, nebo? No, jako asi obecně jsem nad tím jakoby přemýšlela, že přece jenom napsat knížku nebo vymyslet si příběh je jedna věc, už pak ji reálně vydat je věc další. Spousta lidí si píše jenom do šuplíku, že jo, mají tam jako 1000 věcí, které nikdy nespatřily světlo světa, možná je to škoda. A myslím si, že ta cesta nebývá jako jednoduchá a na těch streamech mám pocit, že se to častokrát jako ověřilo, že napsat knížku, nechci říct, že snadný, ale snadnější, než potom jako vydat a dostat k těm lidem. Že to bylo vlastně, že třeba nějaký známý řekl, že zná z někoho z nakladatelství. Tak jsem mu to poslala, pak se třeba jako nevozval. Pak zase jsem to někomu poslala. Vlastně ta zpětná vazba byla většinou taková, že žádná nebyla. Že by někdo řekl, hele, tohle je hrůza, svrať si to zpátky do toho šuplíku, jako jo. To jako ne, spíš, že opravdu jako už se nikdo nepozval, nebo se k tomu ani nedostali, nebo tak něco, ale někdy to bylo i takový, že moje kamarádka pracuje na jednom úřadě a nějak jsem jí říkala o nějakém tom nakladatelství a o tom šéfredaktorovi a ona mi pak říkala,
No, ale oni jsou strašně zadlužený, jako on mi sem furt chodí jako a běduje. Jako tak. A to bylo, jako se k tomu furt nemohu dostat, jak jsem říká, aha, tak jako to je lepší, že teda se k tomu nedostalo. Mm. To je jasný, no. No, a pak konečně vlastně jeden známý půl roku říká, ještě počkáme, jestli se tenhle nevyjádří. Ještě, a tenhle má ještě nějaký, a já mám teda pak jednu jako známou a ta pracuje v tom nakladatelství, v té Fortuně, nebo to jsem ještě nevěděla, že je to ta Fortuna Lipy. A ty to teda jako pošleme a pro rok, než teda nakonec jí to poslal, nebo mi na ní dal kontakt. A ta se na to podívala, řekla, že teda jako úplně neví a že to dá ještě přečíst svým redaktorce jedný a žena tu dá a ta si to přečetla a byla nadšená, takže díky tomu vlastně to dostalo tu šanci a vydali to, no. Což to bylo ještě dobře. Rok, no, asi. Rok minimálně, možná ještě díl. Jakoby od toho okamžiku, kdy oni řekli ano, my to vydáme do té finální podoby. Když jsme se podli doma na tom, že to má smysl. Ve finále zase rok mi asi nepřijde tak úplně dlouhá doba v rámci toho, kolik práce se vlastně na té knížce musí udělat, než finálně vyjde. Nebo mám ten dojem. Pravda, že jsem v tom mezičase napsala tu druhou. Takže jako jo, mohlo to být ještě další samozřejmě, nebo mohla bych čekat do teďka, že jo, to taky samozřejmě by byla ta možnost, ne, já to považuji za naprostý zázrak vlastně tomu, vlastně jsem tomu pořádně asi ještě neuvěřila, že už je jich pět, jako. Čas jako, když je mám vystavený někde všechny vedle sebe, tak na to tak koukám a říkám si, to je jako fakt. Jako je to možný, to jsem jako fakt napsala jako a fakt mi to někdo vydal. A lidi to čtou? A ještě tomu se najde někdo, kdo si to přečte. Ne, já si myslím, že jestli potom ho přesně opravdu nadchlo, tak se na tyhle ty hrozně těším. A když se ještě vrátím k téhle knížce, tak mi to jako hodně koleduje s knížkou Prorok a Lady Kosice, na který já jsem s autorem pracovala loni, měli jsme o ní taky stream. A on tam právě tenhle ten prvek toho křesťanství a Krista, jak už to postavil dnes taky, navíc je to ještě v kontextu celým jako jeho přátelství s Jidášem. V tom příběhu je to hrozně hezky zakomponovaný, takže já jsem vlastně zvědavá, jak to bude vypadat tady. Nechci říct, že budu mít nějaké jako srovnání, protože jsou to dvě různé knížky, dva různý autoři, dva různý příběhy, ale těším se jako na ten náhled vlastně, že navíc já sama mám tady k této instituci dost tak jako zvláštní přístup a postoj, myslím si. Takže na tohle jsem zvědavá jako hodně, co mi to jako přinese a co to ukáže v tomhle podání. Tak to je tak myšlenka. Já jsem teď ještě vyslala na něco a zapomněla jsem to, což není úplně dobře a mi se to stává. O tom jen jsem ráda. Možná se vrátím, nebo jo, povídejte. Jenom jsem se chtěla zeptat na ten jeho vztah s tím Jidášem, jak jste říkali. No ono v tom příběhu je to hodně postavené na to, že oni byli opravdu jako přátelé, výborní a celý to končí tím, že vlastně Ježíš začal Jidáše hrozně štvát a začal ho ten jeho jako přístup vlastně a to jeho jednání, nechci říct, že obtěžovat, ale začalo mu to připadat jakoby moc. Jasně. A že potřeboval jako udělat nějaký krok k tomu, aby mu řekl, hele, tyjo, blbče, tohle už je blbý. Myslím si, že žít v dnešní době, tak si prostě dají někde u piva po hubě a nějak si to vyříkají, což tehda asi úplně moc nešlo. Byť to řešení
samozřejmě taky nebylo úplně jako nejvíc super, no. No, ale klidně to tak mohlo být, že jo, to je ono, no. Ale jasně přesně, jak jste říkala, nikdo jsme u toho nebyl, těžko říct, jak oni dva to spolu měli, že jo. I když že mohlo to být. No. Jo, že klidně si myslím, že to mohlo být i tak, že se cítil jako zastíněnej jim a měl pocit, že by taky měl lidem co říct a vlastně nedostal tu možnost. Což si myslím, že taky jako to vyštval kohokoliv, řekla bych, kdyby byl v takovémhle postavení. Určitě, ale tak ono vlastně je to pořád běžný. A já tak pořád ne u toho jde. No tak, jak říkám, zase to bude jiný trošičku pohled, jiný přístup, jiný postoj k tomu. Já si myslím, že je dobře a takhle by to za mě mělo jako v literatuře i v životě trošku fungovat, že každý má na něco nějaký názor, k něčemu zaujme nějaký postoj a ta pestrost a ta bohatost z toho mi přijde jako hrozně přínosná. Určitě, je to tak. Já se možná vrátím na chviličku ještě k těm audioknížkám, protože mě překvapilo, že jste zjistila, že je to audio až jako dost dlouho potom, co už to jako audio bylo. Protože já jsem celý den dneska si říkala, že se vás právě musím zeptat na to, jestli jste třeba byla přítomná u toho natáčení, jestli tam fungovala nějaký jako interakce s tím, kdo to namlouval. Vím, že jsem měla i autora, který jako hodně řešil i tedy hudební doprovody, nějaký ten hudební podkres, bylo to hodně jako interakční s tím vydavatelstvím. A z toho, co jste řekla, mně přijde, že to tak jako vůbec nebylo, že to bylo tak jako puf a je, ona je to audioknížka, aha, dobře, tak jo. Tak u té první jsem vlastně, to mi jenom řekli, kdy to asi začínají nahrávat, ne, kdy to vyjde, u toho Lucifera, mi akorát řekli, kdy to asi vyjde a to je všechno. A ještě se mě ptali, jestli bych nějaký nápad, kdo by to mohl číst. Ale oni už stejně dopředu věděli, kdo to bude číst, nebo tak jako, nebo měli nějakou konkrétní představu, takže pokud bych neřekla... Že to bylo takový dotaz ze slušnosti trošku. Pan Vasil, tak bych se stejně sekla, takže... Ale jako zaplať pánu za to, protože to čte úplně, úplně skvěle a člověk by si akorát pochybuju, že by to někdo snad přičet líp, jako jo, takže zase je to jako s tou obálkou vlastně. Že člověk musí je nechat dělat svoji práci, jako to určitě. Uh-huh. Tam vlastně mě kontaktovali, pan produkční mě kontaktoval u toho Drákuly s tím, že je tam spousta právě těch tureckých a rumunských výrazů. A že teda jako by byli neradi, kdyby si museli na to schánět lingvistu. A že to nemohla nějak jako přepsat, udělat nějaký slovníček na to. Což jsem samozřejmě jako chápala, že jako autor bych to jako asi měla vědět, jak se to čte, že jo. A že je to naprosto jasný a teď ten lingvista by asi nebyl jenom jeden, že jo, asi bych musela být třeba víc nebo to. Takže jsem si k tomu sedla a dala jsem to dohromady. A pak vlastně při té příležitosti jsem se zeptala, jestli bych teda jako nemohla se přijít podívat na to nahrávání. A tak řekli, že jo, že můžu přijít, tak jsem se vyfotila s paní Stejkovou a chvilku jsem tam byla. Taky jsem vlastně netušila, jak se to dělá a tak. A jako musím říct, že to opravdu dělají profesionálně a že se těším, až se to teda pustím. Protože je to takový zvláštní, že najednou je ten text úplně jako jiný. Uh-huh. Toho Lucifera jsem nečetla, je to delší doba, takže když jsem si to pouštěla, tak jsem byla víc překvapená,
co tam vlastně jako po té obsahové stránce je, že se dá, může se i říct, že jsem třeba i něco pozapomněla, že jo, což samozřejmě já potom vím, že jsem toho dost třeba i zapomněla a že třeba někdo mi něco čte nebo se k něčemu vrací a já vůbec skoro nevím, nebo nemůžu, nevzpomněla bych si, že jsem to tam prostě napsala, ale to je asi taky normální, že jo. Že se... Takže ono asi musí být i jakoby zvláštní ten svůj napsaný text jakoby reálně slyšet, myslím si, že přece jenom ten, kdo to načítá, tak do toho jako vnese zase trošičku něco svýho, dává tu dikci tam, kde ten autor to třeba tolik neměl jako namyšlený, dá jako různý hlas třeba těm postavám, což mě osobně jako na těch audioknížkách hrozně baví. Ještě navíc, když to třeba vždycky mluví někdo jiný, tak je to jako jiný způsob zase na cítění toho příběhu, který jasně může být zajímavý pro toho posluchače, který ten text už třeba zná, protože ho čet, ale zároveň si myslím, že i pro toho autora, který s tím strávil vlastně spoustu času, ať už tím vytvářením, nějakým opravováním, třeba třetím, čtvrtým, pátým přečtením, tak zase to působí prostě vždycky jinak. No, určitě, určitě. A trochu už je to vlastně skoro, jako kdyby to natočili, nebo tak něco, jako... už je to vlastně taková adaptace, takže... A jo, já si dovedu představit, že by z tohohle byl film. Myslím si, že by to bylo jako fajn. Jo. Nebo že... by to jako mělo šanci oslovit spoustu lidí, řekla bych, protože já jsem to i psala, že ten Drákula je za jedno, myslím si, vždycky vděčný téma, nebo upíři obecně bývají jako pořád nějaký vděčný téma a zároveň se to nedá tím pádem úplně jako definitivně vytěžit, že vždycky se s tím příběhem dá nějak naložit jinak, nějak nově, podat ho jinak. Určitě, určitě. Jo, a jestli se mi to povedlo, tak jsem ráda. Tak jako tajně jsem to doufala. Jo, mě to bavilo moc a to mám ty filmy jako Drákulovský celkem jako nakoukaný. Mám hrozně ráda ten muzikál třeba, který to zaspodává trošičku jinak. Jsou tam ty prvky té moderní doby, což mi taky vlastně přijde trošku zajímavý. S tím dá opravdu jako zajímavě bohatě pracovat, pokud ten autor jakoby, nebo ten daný člověk chce si s tím jako pohrát. Určitě. Určitě je to tak. A je to vlastně skoro až neuvěřitelný, že zrovna ten Drákula takhle jako se ujal. Že vlastně, já si myslím teda, jestli to není trochu jako troufalý, ale že to je jako Ježíš a Drákula zná snad každý. A... Taková svatá trojice, Ježíš, Drákula a Hitler, možná. Jo. Nevím, jestli jsem to teď jako nepřepískla, ale vlastně jako na tom asi trošku něco je, no. No, jako... Asi jo. Rozdě trochu smocený, je to trochu strašidelný. A to by byl román, ale kdyby se tyhle ty tři potkali třeba. V jakém zároveň, v jakém zásvětí. Říkali bys, jak jim to hrozně nevyšlo, ty velký plán. Je to dvakrát, ale ne, myslím, by to nepůsobilo moc komediálně, ale asi by se to muselo dobře podat. Prosím, teď jsem neslyšela. Je to nějaký takový žánr musel být, no. Jako... No. Jako jo, že... U těch dvou by to třeba ještě šlo, ale myslím si, že jako... Nevím, no. No, je to takový jako hodně tenkej let, je to ošemetný téma teď trošičku. Ale vlastně to přivádí na myšlenku, že proč Drákula? Proč Drákula? No, vlastně jo, proč Drákula? Navíc se tam mihnou i Báthoryové, to je taky docela jako za mě jo. Dobrý téma. Jo. Se kterým se dá jako skvěle pracovat. Jo, jo, no to prostě mě tam ne, ale pak mi to až zpětně přišlo, jako že ta konotace je taková, jako že jako proč ne, ale
první moment, já nevím, prostě se mi to jméno tak jako líbí, tak jsem je tak pojmenovala a významný rod to byl, takže se to tím tak nějak propojilo, no. Jo, že se, myslím, že jako máme i, já nevím, jak, jakože jasně mohla jste napsat klidně Roman Vožiškovi třeba, nebo nevím, Friedrichovi Falckým, nebo co já vím, ale že ten Drákula je takovej, vlastně oproti tomu, jak na mě působí tyhle ty dvě knížky, které mi přijdou víc jako trošku romantický, možná čtení historický pro ženský, tak tohle už je jako docela brutální občas, nebo je to tak jako už, že bych se nebála dát to i chlapovi, což si myslím, že s tímhletím bych u něj jako třeba nepochodila, že i v rámci těch předchozích knížek mi to přijde jako trošku vystoupení z nějaký, a nechci úplně použít termín jako komfortní zóna, ale z nějakého toho standardu, který možná už vaši čtenáři od vás jako čekali. Jo, určitě. Ale tak mně se to na tom právě i líbilo, jako, že prostě napíšu něco úplně jiného. Že vlastně jako v uvozovkách podvratní myšlenky tam tak nějak prosakujou trošičku pořád, ale jinak vlastně ten ty čtyři knihy vlastně to tak nějak jsou takový uzavřený celek, takže už bylo vysloveně si to říkalo, abych napsala něco úplně jiného. A začíná se tím třeba nějaký jako novej celek? A to ne, to ne. Já myslela, že jo, ale myslím, že jsem to spíš uzavřela. Ale co já vím, třeba se k tomu vrátím, ale že jsem neodpověděla na tu původní otázku, tak Drákula vlastně, nemám na to papír, ale jsem dyslektik, takže na začátku bylo docela problém, abych něco vůbec přečetla na základní škole. A Drákula byl vlastně asi v 8. třídě první román, který jsem přečetla. Přečetla jsem ho během 2 týdnů. A což teda na mě bylo jako opravdu jako rekord. A vlastně tím to začalo, že jsem začala vůbec číst a že jsem začala číst romány ani věci, které byly spíš třeba pro dospělí nebo. A tehdy mě to nadchlo a začala jsem právě sledovat filmy a vím, že pak třeba později jsme třeba spolužáci nebo tak třeba na střední říkali, že se to snažili číst a že je to vlastně nudný a to mi vůbec mi to jako tak, vůbec mi to nepřišlo nudný nebo tak. Četla jsem to jedním dechem a fascinovalo mě to a bavilo mě to od začátku až do konce a mrzelo mě, že to jako nemá při pokračování. Že už to opravdu nic nenapsal. Teda napsal, ale ne, teda o Drákulovi. I když to samozřejmě uzavřel, že jo, ale nic není definitivně uzavřený. Vždycky se dá stát zmrtvej. A takže tak vlastně jsem se k tomu tímhletím způsobem vrátila, no. To takový nostalgický teď trošičku. No. Vlastně. To bylo jako hele, stoukré, líbilo se mi to, ale já bych to chtěla ještě jinak a udělám to takhle vlastně. Ale zároveň je to takový moje složení jako poklony mu, bych řekla. Že to vlastně vytvořil a že to musel to vytvořit, že jo, prostě nevím, měl k tomu nějaký puzení, protože vytvořil něco, co přetrvalo opravdu generace a jak jste říkal, pořád se z toho dá těžit a je to naprosto neuvěřitelné. Všechno se s tou látkou dá dělat. Jo. Já mám jako trošku na mysli, že už je to fakt kultovka, což si myslím, že jako může být jasně, asi ne pro každýho, není to kult ve stylu Harryho Pottera, který ho prostě bude číst každý, protože je to pro každýho přístupný, ale i tak. A možná se to i tímhle způsobem třeba zpřístupňuje, nebo i mi někdo říkal, že by se to třeba rád přečet, jako po té, co si třeba přečetl tu moji knihu, nebo tak.
že to třeba, že to vlastně. Což je vlastně skvělý, že to ještě jako ten román plní účel toho, že se lidi dostanou jako k dalším věcem, k dalším knížkám, k dalším filmům, k čemukoliv, jako, co s tím nějakým způsobem souvisí s tím příběhem. Třeba vidím nějaký film a začnu se třeba o tu tématiku zajímat, nebo dokument, nebo tak. Takže to určitě. Vlastně mě napadá, když jsme i říkali, že tohle je skončený, uzavřený, asi to nebude jako součást nějakého dalšího celku, i když jasně nikdy neříkej nikdy, ale pracujete teď třeba aktuálně na něčem? No, já jsem možná i právě chvíli myslela, že bych na tom, nebo že, no uvidíte sama ten závěr, že on tak trochu jako vybízí k pokračování, ale zároveň jak si zavolalo jiný ten, takže už jsem to tady trochu jako zmiňovala s tím Izraelem, takže že bojuji s těma kulisama. Takže no vlastně chci se věnovat tématu, ke kterému už jsem měla tendenci zpět třeba před rokama, ale nějak je to obtížný a nějak prostě jsem to zase pustila a tak doprovází mě to pořád, což je teda otázka holokaustu. A taky taky těžký, taky těžký. Bohužel nevytěžené téma, bohužel, protože prostě je to takový, jaký to je. A teď se to tak nějak zase bohužel vrací. A takže už přišel ten čas, kdy bych se k tomu chtěla nějak připojit a nějak. Já úplně nechci teď použít termín, že třeba říct si k tomu svoje, ale vlastně mě to trošku vybízí, to termínovat takhle. Asi tak. A zároveň to na mě jako působí asi z toho všeho jako nejvíc tíživý téma a musí být jako strašně náročný s tím pracovat. Nějak jako zajedno jasně vytvořit ten příběh jako takovej, ale i jako do toho trošku vplout a nějak do toho zabřednout, protože já vím, že mě samotný se to strašně jako těžko čte. Ne, určitě z toho vycházím, takže proto se to mělo by se to odehrávat v 80. letech v Izraeli, takže to není to přímo jako není to přímo ten exkurs do toho koncentračního tábora, nebo vyslovení, jako ne, nestojí to přímo na. To je vlastně taky dobře, myslím si, protože takových románů je jako hrozně moc za mě a nechci říct, že jsou na jedno brdo, ale vlastně to tak na mě působí velice často. No, jako určitě, jako je to těžký, no. To jako každopádně, takže proto jsem i jsem to chtěla takhle tímhle tím způsobem pojmout. No, tak to jsem zvědavá. A je to jako ve fázi tvorby, teda není to tak, že už by to bylo u nakladatele. Fázi tvorby, no. Ani ne první třetina, řekla bych. Takže tak, no. Takže si všude dělám ty poznámky a snažím se je nestratit. Byla by to skoro možná. Zvlášť v takovémhle příběhu. Ono je fakt, že máte čas, protože drak není venku tak úplně dlouho. Myslím si, že si svoje čtenáře pořád ještě tak nějak hledá. Spousta lidí se k němu třeba ještě nedostalo, byť už ho můžou mít třeba i doma. Ale vlastně mě napadá, jestli s drakem budete někde vidět, jestli budou nějaký autorský čtení, kde se s váma lidi můžou potkat, kdy si s vámi můžu, já nevím, promluvit o nějakých oblíbených scénách. Bude svět knihy relativně za chvíli.
tam se mi to celkem nabízí nějaká takováhle akce. Jako v dohledné době zatím se vysloveně nic nerýsuje. No. A v říjnu mám být v Sokolově knihovně. Takže. A tak to spíš asi vzešlo od té knihovny, ne? Že by vyloženě třeba nakladatelství nebo někdo, kdo se jako autorama zabývá, něco pořádal. Já jsem hlavně minulý rok jsem dost jezdila vlastně s tou Hiditovou knížkou, s tou Trnotou. A bylo to tak jako různě to bylo. A takže teď vlastně jsem nějak jsem zatím nic, slovene jako nic se nerýsuje. No. Já jako doufám, že se něco vyrýsuje. Ale jako, že bych teď vysloveně řekla tolikátýho a tolikátýho, tak to ne, no. Že se mi to právě nabízí, že si myslím, že ten román si najde jako širokou škálu těch čtenářů, který třeba právě se nedostali k těm předchozím knížkám, protože mohli cítit, že to není zrovna jejich žánr, ale jak jsme řekli, tak ten Drákula je prostě nosnej a je to tahoun, který ty čtenáře, myslím si, zákonitě přiláká dříve nebo později, takže myslet na nějakou akci, nebo na, úplně zase, když řeknu akce, tak mi to jako evokuje různý jako jiný věci, než je autorský čtení a setkání s autorama, ale nějaký takovýhle program si myslím, že by určitě spousta lidí ocenila, proto jsem se ptala, protože i já se jako s autorama potkávám moc ráda, vlastně takhle, ne takhle online, jako to máme teď, byť jo, je to hrozně fajn, samozřejmě, mouha. Tak věřím, že i ty lidi to vždycky jako ocení a je to i pro toho autora jako příjemný. Ne. Určitě, já to mám taky ráda, ale teď prostě nějak, jestli je to tou zimou, nebo nevím, no. Je to taky možné, že pak to jaro, léto je takový asi přívětivější. Že by to v létě mohlo být víc, no. I na to cestování je to lepší. Jo, to je vlastně možné, že jako přes zimu se lidem nic moc nikde nechce. No. Vlastně taky, že jo, nejdřív jsou Vánoce, že jo, tak to mají všichni vánoční večírky a tak. Takže to jsem ani nechtěla nějak, ani křest jsem vlastně nechtěla moc organizovat. Pak jasně je Silvestr, pak všichni vyspávají ty kocoviny, chvíli jim to trvá, než se z toho zpamatujou ze všeho. Je to pravda, no, pořád je začátek března, ale zase měsíc knihy vlastně, tak teď by se to celkem nabízelo jako něco uspořádat. No, tak. Vlastně teď mi došlo, že no, a tak třeba se naskytne nějaká příležitost. Myslím si, že ty knihovny zvlášť jako po autorech vždycky šáhnou rádi. Když se to naskytne. Tak když vlastně. Se nás tady někdo sleduje, tak klidně jako můžete předat point někam někomu. No, jako určitě lepší, když je člověk někam pozvaný, no, než když si organizuje něco sám. Nebo se tak jako nabízí, jako hele, jste napsal jsem knížku, nechcete mě? No, jako se to. Přesně tak se to nabízí. A taky je to takový jako hloupý trošku, nebo je takový, já úplně nechci říct, že podbízivý, ale asi ani pro toho autora to není úplně komfort. No, ale jak se říká, že člověk, když do toho jde, tak jde s kůží. Takže potom se ho musí počítat jako opravdu zhledat s čím. A na těch akcích a tak, no. Je to tak, nicméně vlastně s těma čtenářema se dá komunikovat i online, máte to nějak jako v Merku, sledujete to, jak se nejenom týhle knižce vlastně, ale i těm dalším nějakým způsobem daří, jak na to lidi reagují, pokud vám třeba nenapíšou přímo? No tak buď
mi někdo napíše, nebo to jsou známí, nebo známí známých. Že jednou jsem byla v nějaké restauraci v Jindřichově Hradci a tam ke mně přišel pán, co tam smažil burgery. Ptal se mě, jestli jako nejsem ta Kristýna Fajová, že a dokonce tam i tu knížku měl, tak to mě opravdu dojalo teda. Taký, prosím vás, jste to vy? Člověk si úplně nepočítá, že ho myslela, ježi. A pak ještě jednou jedna paní se zjevila v Holešovicích v kavárně a taky se mě ptala, jako jestli jsem to já, co jsem napsala toho Galilejce. A že škoda, že tam není její syn a tak taky prostě, no. Než jsem se pořádně zpamatovala, tak byla pryč, ale... A tak to je jako hezký vlastně, takovýhle to, že... Jasně, asi to člověka trošku šokuje, nebo tak ho to může vyvíct z míry, protože s tím asi jako nikdo moc nepočítá s takovouhle věcí. Ale zase mi to přijde takový jako milý. No, no, no to určitě. Určitě. No. A třeba na databázi knih nějakým způsobem třeba koukáte, nebo sledujete si to, jak se knížkám daří třeba tam, nebo na nějakých jiných fórech třeba, nebo tak? No, tak čas mi sjede v oko, když se koukám na knihkupectví, tam že obejvají také hodnocení databázy knih, se přiznám, že se trochu jako vyhýbám. Ale ne, teď jsem se tam dostala, jako našla jsem odvahu, podívala jsem se tam a nějaká slečna tam něco psala, bylo to velmi, velmi, bych řekla, pozitivní, takže jsem byla... Pak taky člověk asi motivuje jako v tom, že jako pokračovat nějakým psaním nebo ho to utvrdí vlastně v tom, že napsal něco, co lidi baví. Určitě, určitě ta zpětná vazba je hrozně důležitá. Toto každopádně, ale bohužel pak stačí jedna neúplně pozitivní a člověka to rozhodí. To chápu, ale zase myslím, že se tím jako nesmí nechat odradit, protože jako jedna vrána hejnu nedělá. Ne, samozřejmě, ale prostě jako, že no. To tak nějak... Jako zavrzí to chápu. No, jasně. Jak je 10 pozitivních a jedna negativní, tak prostě... Tam stejně se to někde usadí, že jo? Ale jasně, ne, nesmí se to tak brát, no. To... Zase je dobře, myslím si, že každá knížka si jako najde ty správní lidi, toho správného čtenáře, který ho jako má šanci oslovit. Jo, určitě. Vlastně mě to přivádí jako na myšlenku, co ráda čte Kristýna Frejová. Když zrovna nepíše něco svýho, nebo se nehrabe v historických knížkách, aby to bylo správně všechno. S oblibou čtu ducharské novely například. Wow. A tak to zase na druhou stranu jako člověka může vzhledem k tomuhle trošičku taky inspirovat, ne? Jo. Měla jsem i nějaký námět, že bych si něco takového zkusila napsat, když to počtu. Ale nějak jsem se tomu ještě nedostala. A mě to taky asi... hrozně ta forma té novely. Ale protože ona je vlastně svým způsobem hrozně jako svobodná. Že jak se na některých věcech tam nebazíruje, ale zatím jsem se k tomu nedostala. No. Tak asi ten dům zatím nekřičí dost na hlas. Jo, takhle. Ne, naštěstí duchy nevídám, ale jsem teda velmi ráda, proto o tom musím číst, že jo. A nebo se koukám ještě taky, že jo, na filmy a tak. Teda když tak z poloviny zavírám oči, ale tak je taková zvláštní libůstka.
A tak jo, teď jako co by, já myslím si, že Váce je celkem přirozeně je to takový jako člověčí hodně, takže jestli, pokud to člověka netraumatizuje, tak mi to přijde nějak v pořádku. Jasně. No a máte nějaký typ, co stál třeba za přečtení? Když už jsme u toho. Jako z toho žánru? Mhm. No tak já čtu, že tu, jak se jmenuje, Darcy Coates. Ta toho má hodně. Opravdu hodně, jo, to zase takhle teda jako plodné je málo kdo, to zase jako, myslím, že co půl roku tak něco vychází. Jo, to asi zhruba tak nějak určitě. Zase říkám, aby jako nezačala trošku vykrádat sama sebe, takže já jsem od ní třeba nic nečetla, ale přijde mi to jako všechno rychlý a jsou to všechno nějaký jako domy nebo tak, tak aby se jí nestalo něco. Jasně, to tak určitě je. To... No a jinak... Tak. A dokud to zase lidi jako rádi čtou, si myslím, tak je to zase žánr, se kterým se dá jako pracovat relativně neomezeně. No, to je jako... Jo, zajímavý, já jsem vlastně ráda, že jsme na ní takhle narazili, protože mě ji doporučuje kde kdo a s tou jsem takový jako odstažitý přístup lehce, ale... Se asi počtu. No, není to... No, jsem se někdy taky, že přečíst něco jiného nebo tak. Takže sáhnu do knihovny a třeba podívám se do Ben-Hura nebo tak. A tak to je pořád tak trošku kroužení kolem toho, co vlastně píšete, mi tak přijde. Takže pořád tak nějak jako krouží kolem těch samých věcí. To je ale vlastně hezký, že je to taková jako jeho soukromá bublinka, ve které je mu jako dobře. No. Je to tak. Přesně tak. Ještě mám zvláštní té oblivu ve váleční tématice, jako vysloveně vojenská historie. Což teď může být jako příhodný v rámci psaní toho nového románu, kde se to zase člověku jako hodí, řekla. No, určitě, přesně tak. No, jako zase vlastně to takový nevyčerpatelný vlastně, jak to čtení, tak to psaní, že je to jako nekonečná inspirace trošičku mi tak přijde z toho, co jsme teď řekli. Jo, no, přesně, je to tak. Takže pak jedno z nebezpečí je, aby to vytlačilo něco jiného. No. Aby jeden... No dá se tomu nějak jako, když už nezabránit, tak přejít, aby se to takhle netřískalo dohromady všechno. No, tak... Jako předejít asi když to má člověk dopsat, se k tomu nakonec stejně vždycky vrátí. I když má třeba pocit, že to přestává bavit, nebo že by nějaký téma byl lepší, nebo když se ty postavy vzývají s lepším hláskem, tak prostě vždycky jsem se nakonec k tomu, co jsem měla rozpracovaný, vrátila. Což je dobře, myslím si. No, určitě, protože jako je to práce, jako jakákoliv jiná a je to pak samozřejmě škoda, když už člověk má toho třeba půlku napsanou a nevrátil by se k tomu. Je to neúcta i k tomu, i k těm ubohým postavám. Přece jenom člověk má taky nějaký vztah, že tráví s nima relativně dost času, něco se s nima zažije. A... Přesně tak. Pak nad tím jako máchnout rukou a říct, hele, mě nezajímáte, může být jako dost těžký. Je to jako jo, ano, výraz, že to neúctivý je vlastně asi správný v tomhle případě. No, takže tak.
Takže... No a když jsme jako u těch postav, tak možná ještě dneska poslední dotaz, aby nám to tady Instagram nezavřela, z toho mám dneska trochu strach. Je v Drakovi třeba nějaká postava, kterou máte fakt jako oblíbenou, ke který jste nějak víc přilnula, která se vám třeba těžko opouštěla? No já musím říct, že ten Mehmet, protože on mě vlastně nakonec, asi to byl ten úplně první impuls, co mě k tomu příběhu přivedl. Takže já jsem vlastně, i když si vzpomínám, že jsme brali, že ho dobytí Konstantinopole a tak, ale nikdy jsem o to jako nezajímala, nebo o Osmanskou říši, nebo tak. A pak jsem na něj narazila. A vlastně mě to naprosto fascinovalo, jaký asi musela být opravdu osobnost, naprosto výrazná, co se mu vlastně podařilo. A takže pak jsem vlastně nakonec, i to s ním dopadlo tak, jak to dopadlo, myslím, v tom mým románu, protože prostě mi došlo, že to přece nejde, že když je tak naprosto úctyhodný, takže se k němu nemůžu jako zachovat prostě prvoplánově. Že vlastně ty... Jo, takže on tam měl jako hodně silný hlas, no, že on byl jako velký tahoun toho příběhu. Ale že i o ty osmanské říši to moc nevíme a že jako vlastně oni to měli všechno vymakaný a že nebylo divu, že v určitý době se jim pomohlo nějaký evropský král vyrovnat. Ani když se spojili, tak vlastně. Tak to šlo těžko. Jo. A ten osud je takový jako smutný trošičku, no. A je fakt, že on byl hodně jako silnou osobností v tom příběhu, to je pravda. Přesně, já jsem jako dlouho vlastně nevěděla, co si o něm myslet. Jestli mě jako baví, nebo mě spíš štve, jestli tam nebude jako za nějakého zrádce třeba, jestli jako nekamufluje trošku, jestli to z jeho strany není úplně kalkul, nebo... jestli to nehraje třeba na obě strany, nebo na tu třetí, nebo co vlastně. Ale člověk, když se do toho pak začne Akzu pozná, tak je to... Nechci říct, že mu jako spousta věcí dojde, jak on se jako vková třeba, nebo jak v nějakých situacích reaguje, ale vzniklo tam nějaké jako souznění možná. Já jsem říkala, jo, jasně. Vlastně to jsi nemohl jinak, to jsi nemohl jinak prostě, chlapče. Ok, to v pořádku. A tak by to mělo asi jako fungovat, že ve finále. A já teď se nejsem jistá, jestli jsem to někde slyšela nebo četla, že dobrá kniha je to tehdy, když i jako s tím největším záporákem člověk jako soucítí třeba občas, nebo když je mu ho někde líto, tak nějak možná to mám s Mehmedem. Jo, jo. Jo, je to tak. A je to asi v pořádku, myslím si, že tak to asi funguje. I jako v životě. Je to tak, no. Nic není jenom černobílý, no. A je to dobře. Je to dobře, tak by to být nemělo. A je dobře, že je to tak i v těch knižkách, protože mě přesně taky ty jako prvoplánové postavy jistě nebaví. Jim jako nevěřím, protože nejsou úplně jako skuteční pro mě jako pro čtenáře. Jasně. Rozumím. To už je taky dobrý vědět. A zase to jako jeden pohled z tisíce, že jo? Jako dalších x lidí to může vidět úplně jinak. Takový jako idealista, že jo, nebo tak má tendenci, že jo, třeba i ty postavy, jako prostě zhmotnit si nějaký ideál, že jo, cností a to, a teda jako aspoň jako pro mě, jo, prostě, že jo, ten hrdina, který všechno vyřeší a bezúhonej, ale jako vlastně je to blbost, že jo, to je jasný. Bohužel to už se jako musím vrátit zpátky prostě k těm klasickým pohádkám, kdy jako ten zachránil Sněhurku, tenhle zase tu růženku a jsou to ty jako hrdinové, který přicvali vždycky tu správnou chvíli, ale v životě na něčem bych jako úplně nenarazí.
Tak jo, já vám moc poděkuju za dnešní stream. Doufám, že vás to trošku bavilo. Doufám, že jsme někoho nalákali na knížky. To je vždycky trošku mým cílem. Přeju hodně štěstí vlastně při psaní, protože to nemůže být jednoduchý proces. Jo, děkuju ještě jednou za pozvání. Já moc jsem si to užila. To se mi Tak jo, mějte se krásně, hezký zbytek večera, hezký zbytek týdne. A taky. Díky moc. Mějte se krásně. Naschle.